všichni, vítám vás u dnešního videa, které bude opět trochu teoretické. Ve videích zaměřených na psychickou a psychologickou sebeobranu jsme se zabývali Cooperovou škálou ostražitosti a způsoby verbalizace s agresorem. V dnešním videu bych se chtěla zaměřit na právní stránku sebeobrany. Pokud se někdy dostanete do situace, ve které budete nuceni využít techniky, které jsme se v rámci tréninku učili, budete stejně bojovat prakticky o život a v tu danou chvíli nebudete pravděpodobně přemýšlet nad tím, co uděláte, ale prostě uděláte to, co máte nadrilované, nebo to, co váš mozek v tu danou chvíli vyhodnotí jako důležité. Nezapomeňte se rozlišet kolem sebe a všímat si toho, co lidé ve vašem okolí dělají. Ve chvíli, kdy se dostanete do nějaké bojové situace, snažte se využít čehokoliv, co vám dá vůči tomu soupeři výhodu, ať už to bude zbraň nebo prostě jenom váš rozum. A v případě toho, že máte agresora v blízkosti sebe, snažte se od něj udržovat dostatečnou vzdálenost. Co se týká právních aspektů sebeobrany, v českém právu pojem sebeobrana prakticky neexistuje. Co se týká ukotvení sebeobrany v českém zákoně, rozlišujeme zde dva důležité paragrafy trestního zákoníku. Jedná se o zákon 40 z roku 2009. První paragraf je paragraf číslo 28, který se týká krajní nouze. Já vám nyní přečtu, jak je krajní nouze v tom zákoně definovaná a potom si povíme, jak si to máme vyložit. Čin jinak trestný, kterým někdo odvrací nebezpečí přímo hrozící zájmu chráněnému trestním zákonem, není trestným činem. Nejde o krajní nouzi, jestliže bylo možno toto nebezpečí za daných okolností odvrátit jinak, anebo způsobený následek je zřejmě stejně závažný, nebo ještě závažnější než ten, který hrozil, anebo byl ten, komu nebezpečí hrozilo, povinen je snášet. Co pro nás může být krajní nouze? Ten zákon je takový velice obecný a my bychom si měli vysvětlit to, jak si to nejlépe představit. Představte si třeba situaci, kdy jde někomu o život a vy ukradnete auto, abyste ho dostali do nemocnice. Ukrást auto je trestný čin ve skutečnosti, ale pokud se tohoto dopustíte v krajní nouzi, je to zákonem odpustitelné. To samé si můžete vzít třeba na příkladu, kdy máte horké léto a před obchodním domem stojí hromada aut a v nějakém autě je zapomenuté dítě nebo pes a vy vidíte, že ta bytost viditelně trpí a tak rozbijete okénko, aby se mohl nadechnout a v tom autě se neuvařil. Tohleto by mohlo být klasifikováno jako jednání v krajní nouzi. Nyní si přečteme, jak je definovaná nutná obrana. Podle paragrafu 29 je nutná obrana definovaná takto. Čin jinak trestný, kterým někdo odvrací přímo hrozící nebo trvající útok na zájem chráněný trestním zákonem, není trestným činem. Nejde o nutnou obranu, byla-li obrana zcela zjevně nepřiměřená způsobu útoku. Jenže co znamená zcela zjevně nepřiměřená? Pokud vám bude chtít někdo ukrást peněženku a vy mu do očí nastříkáte slzný sprej, jedná se o zcela zjevně nepřiměřenou obranu? Nebo je zcela zjevně nepřiměřená obrana taková, kdy vytáhnete na dotyčného zloděje pistoli a prostřelíte mu hlavu? Problém je, že tenhle ten paragraf je často i u soudů poměrně sporný. V souvislosti s nutnou obranou bych vám ráda pověděla příběh, který se stal jednomu mému kamarádovi. Tenhle pán dělal relativně dlouhou dobu karate a jednoho dne se mu stalo, že ho na ulici napadl nějaký agresor s nožem. Kamarád si samozřejmě poradil, agresora přepral, jenže to, co následovalo dál, bylo snad horší, než kdyby z toho nevyvázl. Několik let byl vláčen po soudech s tím, že jeho obrana byla nepřeměřená, protože způsobila tomu dotyčnému trvalé následky. Nicméně, kdyby se ten můj kamarád nebránil, tak by zcela dozajista zemřel, protože ten agresor měl v úmyslu mu ublížit. Nicméně nakonec i tenhle příběh měl šťastný konec. Kamarád vyvázl bez trestu a soud uznal, že jeho obrana byla přiměřená vůči té zbrani, kterou soupeř použil. Soud se táhl několik let, nicméně ten kamarád byl nakonec osvobozen, když případ dostal jiný soudce, který tu jeho obranu považoval za přiměřenou tomu danému útoku.
Tady bych chtěla jenom poukázat na to, že to, jestli je obrana nepřiměřená, zcela zjevně nepřiměřená, nebo jaká vůbec je, je hrozně těžké posoudit a mají s tím problém i na těch soudech. Takže ve chvíli, kdybyste se ocitli v nějaké krizové situaci, dejte si pozor na to, co děláte. Ale takovéhle základy, zejména pro sebeobranu se zbraněmi, se budeme učit na tréninku, na co si dát pozor, aby vás potom zbytečně netahali po soudech. Tak jo? To by bylo z tohoto videa všechno. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, připomínku či komentář, dejte určitě vědět a já se na vás budu těšit příště.